Strana 25, cvičení 2. Přečteme si zadání podle vzoru, sestavte příklady a vypočítejte je. Vzor vidím tady celek hodnotě 628 je rozdělený na dvě části. Neznámou část a známou část 45. K tomu je tady vytvořen příklad. Neznámá část plus známá část 45 rovná se celek 628. Nám jde o to, abychom zjistili tu neznámou část, to znamená, toho celku 628 uříznu, odeberu minus 45 to, co znám, a zůstane mě to, co neznám. Takže 628 minus 45. No a to já si nejdříve rozdělím. 628 odečtu nejdříve desítky, potom jednotky, protože to chci dělat v hlavě. 628 minus 40, to je jako 620 minus 40 bez 20, 600 bez 20, 588, k tomu 588, ještě bez 5, 580, 583. Tak, to byl vzorový příklad, a jdeme na to. Tak, nejdříve si to prohlédneme a sestavujeme příklad na sčítání 5, 50 plus neznámá část, rovná se celek 231. Tak, jak vypočítám tohle, když od celku 231 odeberu těch 50, takže to máme jako 230 minus 50, to je bez 30, 200, bez 20, 180, nezapomenu na to jedničku, 181, můžu to sem doplnit, takže tohle můžu otočit, 181 plus 50 plus 20 plus 30 a jednička k tomu 231, tak... Ještě jedno, neznámá část plus 50, 3 Rovná se 317, neznámou část vypočítám jako 317, minus 53. To můžu udělat v hlavě, takže to je nejdřív odečtu 50, potom 3. 317 minus 50, tak to je jako 310 minus 50 bez 10, bez 40, 260, 267, bez 3, 264. Tak, a můžu si to doplnit sem a zkontrolovat. 264 plus 53 plus 50, to je plus 40 plus 10 to je 314, ještě 3 k tomu 317, fajn. Takže by to mělo být dobře, já si to pro jistotu zkontroluji, nechám vám tam ještě jeden příklad, no a půjdeme zrovna na to těžší. I hned budeme počítat tu neznámou část. Tak, 946 minus 84. Tak, 946, nejdřív minus 80, potom minus 4, takže to je jako 940 minus 80, bez 40, bez 40, 866, minus 4, 862. Tak, další příklad. 400. 374 minus 91, no a to zkuste sami. Tak, minus 90, to je jako, mhm. no a ještě minus 1, a mně to vyšlo, že to je 383. Zkontrolujeme, jo máme to dobře. No a vy dopočítejte tohleto. No je to procvičování pamětného odčítání těch těžkých příkladů. To není žádná legrace. Pokud vám to nejde, no tak vám to půjde třeba trochu pomalej. Hlavně je důležitý správný výsledek.